Právě je 15.08 neděle a já tady mám s sebou oblek, protože jdu tady za mnou do Státní opery, jdu na předávání slavíku a rozhodl jsem se, že vás vezmu sebou a že vám ukážu, jak to tam bude vypadat trošku v zákulisí a co nás tam všechno společně čeká. Uvidíme, jsem sám zvědavej, jdeme na to. Už jsem se dostal sem do zákulisí a dokonce mám v ruce cenu, kterou budu dneska společně s Nikol předávat. A je to český slavík Matony, hvězda internetu 2015. Jsem zvědavej, kdo ji vyhraje. Nechtějí mi to tady říct totiž. Ahoj Nikol. Ahoj. Už jsme tady v zákulisí na generálce. A to tam nebude stejně vidět. Je tady super tma a jdem na generálku. Je tady super tma a na generálku. A už tady máme cvičně. Mám tam cvičně napsaný, kdo vyhraje. Uvidíme, jestli to potvrdí. Za chvíli jdeme na pódium. Mám připravený pro Libora takový překvapení. Já mám taky překvapení. Vítejte jednoho z nejslavnějších českých youtuberů Jirku Krále a s ním videoblogerku roku Šovaholik Nikol. Já jsem to zkoušel, já mám vůbec šanci, já vůbec nic mám dělat, jak se točit, co to musím teď, aby můžu být úspěch, to je. No tak bude to jednoduchý, já točím to. Třeba i teď už natáčím. A vlastně celou dobu takhle vysílám jakoby živě na Facebooku, koukám, že tady mám teďka asi 15 000 lidí. A je to super, je to úžasný a takhle se vlastně dělám. Musíš 24 hodiny natáčet a pak nic nemineš. Fakt jo? A ty netočíš? Já netočím. Generálku už mám za sebou a teď nám nezbývá, je to už oblečená. Já už jsem oblečená, samozřejmě, já už jsem hotová. Aha. Jirka je tady. Já mám oblečení tady. Takže já teďka musím domů, obléct se. A v kolik jste tady? Kolik jste nás tady? Počkej, já se podívám. Jo, ne, ve čtvrtě. Na 8, sraz tady a jdeme. A hlavně koukejte. Já doufám, hlavně, počkej, kdo chce, aby to vyhrál? Jsme tam stejně, ne? Jo, jsme na to stejně. Můžeme říct, vlastně to můžeme. No já nevím, jestli to můžeme. Jo, my předáváme, ale my to jenom čteme. 3, 2, 1, teď. Děkujeme. Děkujeme, nashledanou. Prosím. Díky. Už jsem oblečenej, už jsem připravený, jsem tady zpátky a pojďte se za mnou. Já jenom nechápu, proč máš ještě tak velký vlogovací kamery, jako, když se na to podíváte. Tamhle velká kamera. Jirko, můžu na chvilku? Ano. Co Nikol, jak se to tím líbilo? No jak se to líbilo? No zatím žádný překvapko, tak čekáme, kdo bude první, já nevím, prostě, kdo bude první zpěvačka. Prostě nikdo už tam nezbyl vlastně. Silická bílá. Silická bílá. Vidíme. Za minutu. Za minutu. Jdeme na to. Čau. Přichází jedný z nejpopulárnějších na internetu, youtuber Jirka Král a videoblogerka roku, Šopaholik Nikol. Že stejně tak jako v oběhu roku vyhozovali odborníci, tak i v případě veřejnosti jste se shodli Atmo Music, Pavel Calta a také skupina Slza. Já jsem moc rád, že tady jste, protože vás jsem chtěl vždycky potkat. Já obdivuju to, co děláte. Zkoušel jsem jednou taky natočit video, dát ho na YouTube. Díval jsem se na to dvakrát, měl jsem vyzvihnutí. Měl jsem moc velký úspěch. Tak jak mám udělat to správné video, který se chytí? Tak nejdůležitější je natáčet pořád. Já třeba právě teďka tady mám schovaný v kapse a je tady asi 5000 diváků, kteří teďka, když to otočí, na Facebooku můžou takhle vidět přímo tebe. Teď jsi na Facebooku. No a ty tady píšou, já mám kapsa, profil, ne, já mám... kapsa ne, zamávej, tak kdybys... Zamávej. Ono to, no super. Můžu to, že bych na kameru takhle víš? Já to mám celý natočený a ono je dobrý natáčet pořád, protože když natáčíš pořád, tak nic neuteče. Čekaj, už mi to... Já opravdu normálně takhle je tato Nikol. Teď tam je Nikol, když to tady otočíš, tak tam bude, tady to můžeš otočit takhle normálně, tak, no a to tam vidět. Že? Dáš mi svoje číslo Mirka, on si dosluší Adela, to je fantastická záležitost. Takže nic neuteče. Nic vůbec. No já vás zase zvolám. Jsem poprvé byl na YouTube, to jsem moc rád. Nikol se stala videoblogerkou roku, vyhlašovali jsme to na začátku tohoto týdne. Co ten titul znamená v té komunitě? Já nevím, asi to, že si lidi myslí, že tenhle rok jsem udělala asi největší kus práce a že mi přijou a dali mi ten titul, nebo ty jsi mi dal ten titul, jako fyzicky, ale lidi mi to přijali. Přesně tak. No, je to jenom dobře a jsme rádi, že jste právě za Matony přišli vyhlásit hvězdu internetu, tak který interpret si chci nominovaných se může tímto titulem pyšnit. Takže vítězem kategorie Český slavík Matony hvězda internetu se stává skupina Slza. Je to jasné, skupina Slza získává dnes
první ocenění a tohle je setkání skutečně dvou YouTube fenomenů. Petr Lexa alias Hody a k tomu Jirka Král a Shopaholic Nikol. Tohle je budoucnost, přátelé. Je to prostě tak a je dobře, že generální partner Matony podporuje internet a mladé interprety a je dobře, že máme dnes tady. Až se bude slavit z té výročí Slavíka, já u toho stoprocentně nebudu z fyzických důvodů, ale myslím si, že chlapci rozhodně slza a velká gratulace od nás. Takže prvé město v kategorii zpěvák český Slavík Matony 2015 vyhrává. A současně titul absolutní Slavík 2015 získává s celkovým počtem 68 910 bodů Karel Gott. Vážení diváci televize Nova, souhle těch reakcí, je to úplně jasné, Karel Gott je tu. Tak to jsem nečekal. Hej, Kájo, přijel, nejlepší. Oni totiž na generálce říkali, že mu budou volat. Že mají domů nejpřenosový vůz a že mu budou volat. A najednou pak světlo prostě do toho balkónu. A teď tam najednou víš Kájo. Úžasná a prošel takhle kolem mě, jak je tady Jirka. Kolem mě taky. Úžasná atmosféra. A super. Paráda. Yes! Je to tam? Yes, je to tam! Ukaž to, počkej, to vlastně není cena, co dostali. Ale obě v ruku a to, co jsme dostali od Jirky, to, co mi mám urvalo ruku, tak to máme v autě, že to bylo tak těžký, že máš 4 kg. To bych sebou tady nechtěl tahat na večírek. Jako. Ale tohle je obě v ruku a to si myslím, že je teda ještě o trošku víc než to internetové hlasování. No to jako je, no. To museli poslat i SMS-ku lidi. SMS-ku a je to takový asi prestižnější víc. Ale jako klobouk dolů, dvě ceny, to jste vlastně jediný, co měli dvě ceny. Jediný, no. Pěkný. To je super pocit. Já jsem hrozně rád, že jsem to přál a vyšlo to dneska. Teďka jdeme na party, teda už jsme na party a zachybujeme. Je to končit. Taková trošku poš party, jako když tady se mě lidi jako, tady nějaký... Tady nějaký random, jo počkej, to je Pavel. Ne, je to tady super. Tak jo, a to asi ukončím tady. Všechno jsme řekli krásně, máme... To ukončím, mějte se krásně starý té básně, nebo to neděláš? To můžeš říct ty. Já jsem toho nedělal, jak mi to točím ty videa, víš, tak jsem můžeš, to... Poděkuji. Mějte se krásně, rozklávěte básně. A mějte se hezky a... Ahoj. Ahojda. Co? Ahojda. Ahojda.